Já jsem Crazy Builder a v tomto videu vám ukážu, jak vyrobit stroj na popcorn. Budete tomu potřebovat nějakou plechovku a nějaké semínka na popcorn. Jelikož jsem žádné nesehnal, tak použiju rovnou tento popcorn. A budete potřebovat ještě olej, ale pokud teda použijete už rovnou tu z toho směs z tohoto sáčku popcornem, tak to tam můžete dát takto jenom. Teď si vezmeme nějaký papír a vyznačíme si na něm obdélník 4 cm na 5 cm. Teď si tento obdélník vystříhneme. A tak to přiděláme k plechovce. Děláme to proto, aby jsme to nemuseli měřit na té plechovce, takže je, ale myslím si, že lepší si to udělat takhle na papíru někde. Aby se to potom nemuseli na to měřit. Teď stačí si to ještě obtáhnout. Samozřejmě vy můžete rovnou nakreslit ten obdélníček na to, ale takhle to si myslím si, že lepší. Teď je důležité si to vyříznout. A tuto část nahoře nechat držet. Teď stačí takto otevřít a tímto otvorem budou vypadávat ty semínka. A teď vždycky vrchem nasypat ty semínka a nalít tam olej. Tak to jenom zadělat, aby ty semínka nevyskakovaly vrchem. A mě tam teda stačí už jenom vložit takto tento hotový popcorn. No hotový ne, z toho sáčku. To si myslím, že by mohlo pro test stačit. Teď vám teda můžu ukázat test. Jak vidíte, já to budu ohřívat na tomto vařiči. Já už mám jí zapálený, takže teď stačí takto položit plechovku a čekat. K čemu se vám hodí takovýto stroj na popcorn? Můžete ho použít, když budete někde v lese nebo na táboře, kde není mikrovlnka, tak to můžete lehce udělat na nějakém ohni. Dokonce můžete i s ním na cvičkou. Jo. Takže mě už si stačí jenom čekat. Jak jsem teda říkal, hlavně důležité, když používáte jenom ty semínka, nalít dovnitř olej. Když se na to tak dívám, tak i já sám jsem měl použít nějaký olej. Tak. A má i popcorn. Pěkně se z toho kouří a zároveň to i pěkně, hodně pěkně voní. Pokud teda používáte nějaký ten olej uvnitř, tak vám můžete dát i maslo. Jo. Takže dobrý, funguje to. A já ochutnám rovnou. Jo, dobrý. Takže, jak jsem říkal, tento stroj na popcorn můžete použít někde v lese, kde není mikrovlnka. Tak si myslím, že se to docela hodně dobře hodí. To by bylo pro toto video teda vše. A doufám, že si tady taky uděláte vlastní popcorn. A díky za sledování videa.